Tak, ahoj, já jsem Pavel a všichni říkají Strike. A jsem frontend tech lead v Kiwi.com. To lead znamená, že se účastním meetingu a dělám code review a programování jsem nechala na lepších lidech. Takže buď vám tady si můžu říct o tom, jak se dělají meetingy, což vlastně nikdo nebavilo, anebo o tom, jak děláme code review. Nějaké statistiky o nás a proč code review děláme, protože máme asi 150 ITáků, z toho je asi 80 developerů, z toho 20 nejlepších jsou frontendisti. Někteří z nich jsou tady, jsou trošku divní, ale jsou hodní a přítulní, takže pozdravte. Většina z nich stojí tam. Ahoj. Tak, tak. Pracujeme dohromady zároveň asi na 30 featurech. Neděláme to dobrovolně, je to hlavně kvůli tomu, že jsme závislí na dalších týmech, jako je business development, marketing a vrcí partneři jako Kayak a Skyscanner a podobní, takže bohužel jako nemůžeme to zmenšit na menší počet. A současně jsme asi na 120 merge requestech na frontendu. Proč děláme code review? Snažíme se nějak využít specializace lidí, tak v závislosti na modulech, třeba někdo se vyzná víc v searchi, někdo v bookingu, tak i na technologické části, takže někdo třeba řeší víc performance, někdo se vyzná accessibility, někdo umí víc kódovat, někdo umí víc programovat. Snažíme se nějak rozdistribuovat znalosti v týmu, snažíme se nějak zajistit konzistentnost a taky se snažíme zachytit nějaký bugy. Takže ještě než code review vznikne, nebo než můžeme code review dělat, tak ten kód někdo musí napsat. A začínáme tím, že máme nějakou jednoduchou style guide, takže třeba, že preferujeme funkce bez side effectů, chceme, aby defaultní experty matchovali název souborů, chceme, aby lidi zachovávali všechny soubory pohromadě. Takže máme style guide. Potom, protože nikdo nečte, tak máme i ukázky, takže třeba tady ukázkový modul, který vlastně nahrazuje to, co já jsem předtím znal z Ruby on Rails, kde jsou vlastně generátory nebo Xiomena, takže tady si můžete skopírovat nějaký ukázkový modul a vlastně už jenom dopisujete, co je potřeba. A podle mě hrozně důležitý je to, aby developeři přemýšleli o funkcionalitě a ne o syntaxi. A proto máme editor config, takže už hodně krve proteklo na to, jestli budeme používat taby nebo spacey. Teďka to vyhráli z taby, skoro jako spacey. A je důležitý to, že už se o tom nebavíme. A potom... jako lidi používáme na konci řádku LF, ne jako ostatní Windowsáci. A zároveň třeba můžeme nastavit, že respektujeme nějaké nastavení package do JSON nebo YAMLu a tam ty taby nevynucujeme. A potom, i když umožňujeme developerům vyvíjet ve všech editorech, takže jsou u nás lidi, co vyvíjí ve Vimu, v Sublimeu, v Atomu, tak hodně developer experience optimalizujeme pro WebStorm, který má úžasné nastavení code stylu. Je to fakt úplně šílený tak nastavit letadlo. A potom jsme velcí zastánci ESLintu, který už většinu pravidel umí autofixnout. Zase dobrá feature ve WebStormu, můžete si zapnout, že při uložení souboru se automaticky všechno naformátuje a už nikdy nemusíte přemýšlet, jestli máte psát semikolony, jestli máte psát. Prostě můžete přemýšlet jenom o funkcionalitě. A další věcí, které už podle mých zkušeností moc lidí nezná, tak máme code mody, takže úplně automaticky můžeme převádět funkce na arrow funkce, můžeme používat object store handling, automaticky převádíme spojování stringů na template literály. A jsou u nás lidi, kteří mají trošku OCD, takže můžeme i třídit podle abecedy. A některý code mod jsou tak chytrý, že dokáží převíst React create class na komponenty, a nebo i pokud používají pouze props, tak převádíme na stateless functional komponenty. Můžeme vytáhnout všechno i accesování props na hru a máme všechno pohromadě, a nebo i nahrazení varů za consty lety. Je to všechno
automatický, což je úžasný. A další naše zásada je, že disciplína neškáluje. Takže proto máme docela hodně obsáhlý code CI. Začal bych Koalou, která je ze světa Pythonu, pomocí které můžeme enforcovat věci, které pomocí ESLintu moc čekovat nejdou. Takže například můžeme čekovat, jestli nám sedí casing souborů. Takže třeba selektory používáme camel case, na ducky používáme pascal case. Zároveň můžeme čekovat, jestli máme nějaké konzistentní commit message. Potom můžeme enforcovat, že nemáme žádné to-dos v masteru. Potom můžeme třeba enforcovat, že každé fix me komentář má nějaký důvod. Můžeme čekovat i to, že máme třeba zminifikované SVGčka. Můžeme čekovat to, že nepoužíváme nějaké extrémní featurey ze stylusu, který milujeme, ale některé věci jsme zjistili, že nejsou úplně dobré pro práci ve velkém týmu. Občas se nám stalo, že nějaký developer zapomněl only v testech, takže na to máme taky checky. A nebo čekujeme to, jestli podle konvencí importujeme některé knihovny. Dále hodně využíváme statickou analýzu pomocí Flow a unit testy pomocí Jestu a Enzymu. Flow se nám hodně osvědčilo v tom, že potom automaticky převádíme Flow na proptypy, takže developeri si při vývoji můžou čekovat, jestli jim všechno sedí. A zároveň potom v integračních testech a na stagingu převádíme tyhle proptypy nebo chyby varování v proptypech převádíme na exceptiony, takže nám je odchytává sentry a k tomu se dostanu potom. Sentry nám zahlásí zpátky do merge requestu jako komentář, takže developer hnedka vidí, že má nějaký problém. Integrační testy používáme Cypress, který nevypadá takhle, vypadá trošku líp, tady mi nějak selhalo nahrávání do GIFu. Je to vlastně Selenium pro lidi. Jestli jste někdy psali Selenium testy, tak asi chápete. A teďka, jaká je naše další vychytávka v naší flow. Každý merge request je automaticky releasenutý na staging. Takže jak ostatní developeři, tak QA se může pod odkazem dostat přímo na živou verzi. Hojně využíváme templatey na merge requesty, takže vpravo nahoře vidíte název, který je potom použitý automaticky při generování changelogu. Dál máme templatey, je tam sekce pro QA, je tam potom sekce pro reviewera a je tam consent pro autora, takže odsouhlasí, že napsal testy, přidal flow a použil mozek. Zároveň tam GitLab v základu nabízí suggested approvery. Na to jsme dřív používali mention, teďka nevím, jak se to jmenuje, je to od Facebooku, šlo to napojit i na GitHub. GitLab to má v sobě v základu. A poslední vychytávkou, kterou jsme si oblíbili, jsou boti. Takže to může vypadat takto. Některý developer třeba zapomene nastavit milestone, takže bot mu hnedka napíše, ať to udělá. Pokud neví jak, tak kontaktuje někoho a poradí se s ním. Takže pak vidíme, že developer byl tak hodný a spravil to, a potom někdo assignul nějaký label, a bot checkne, jestli ten label vyžaduje akci od posledního autora, od autora posledního commitu a napíše mu komentář, ať se na to podívá, někdo přidá, oddělá label a tak se pokračuje dál. Takže lidi můžou komunikovat puzzle s robotama a nemusí se bavit mezi sebou. Co naši boti umí? Takže například je to, že chybí milestone, chybí nějaké labely, které vyžadujeme. Labely jsou v inkonzistentním stavu, takže například, že merge request je tu test a zároveň jsou nalezeny chyby, tak to úplně nedává smysl, takže bot zahlásí, že takhle asi ne. Potom tam máme třeba checky, že labely, jakože merge request čeká nebo je suspended, tak musí mít due date, aby se na ně nezapomnělo. Potom některé labely vyžadují, aby byl nastavený assignee. Nějaký developer může
třeba by vymazal consent, že použil mozek, tak mu bot řekne, že tohle dělat nemá. A co se nám hodně líbí, tak máme automaticky, bot bere chyby ze sentry a dává jako komentáře do merge requestu, takže pokud jak integrační test pomocí Cypressu, anebo i živý QA způsobí nějakou exception, tak se to zahlásí přímo do merge requestu jako komentář. Developer tam má checkbox, jakmile to spraví, tak se odčekne a mělo by to být v pořádku. A zároveň nám boti hlásí, že na některé merge requesty se práší a nebyla tam žádná aktivita. A nebo můžeme pomocí, máme tam i bot dokáže dělat nějakou práci, takže to vychází teďka z filozofie chatops, že nám ještě merge a bot merge master do branche. A další věci, kterou si vylepšujeme produktivitu, mně se třeba osvědčilo Keyboard Maestro, pomocí kterého můžu merge request otevřít ve WebStormu, zároveň si můžu otevřít jakýkoliv soubor z toho merge requestu přímo ve WebStormu a můžu dělat code review v pořádném IDEčku a ne v prohlížeči. A další už takové nekategorizované typy je, že začínáme review osobní, potom si třeba skypujeme, potom si píšeme komentáře do kódu a končíme už jenom komentářem na GitLabu. A další hezký tip je neříkat lidem, co mají dělat, to neradi slyší, takže třeba se je radši ptáme, jestli nad něčím zapřemýšleli. A myslím si, že poslední tip, nejužitečnější, je nastavit si pořádně odměny, takže na důležité merge questy máme takhle šampaňské, které čekají na merge. Ještě se automaticky neotvírají, ale to plánujeme. Tak a více dozvíte na CodeKivy.com.